Petr Kellner, potvrdila to mluvčí skupiny PPF Jitka Tkadlecová. Podle aljašské státní policie se stroj zřítil v sobotu nedaleko ledovce Nik. Při tragické nehodě zemřeli další 4 lidé, včetně dalšího českého občana. Jeden pasažér je ve vážném, ale stabilizovaném stavu. Vyšetřování povede Národní rada pro bezpečnost dopravy Spojených států amerických.